Pavlíne, chlapci Vukovjáci, pojďme povolené, hej, no! Dobré! A teď nám tady zpívali chlapi Kijovjáci a paní Háj z Moravan. No, v pátek jsem o nich říkal, že je nějak Alexandrovců, dneska už to tak nevypadá, hold, tři dny, ztráty jsou povolené. Takže chlapi, teď ani tak křičet nemusím, protože nemusím nikoho překřikovat, takže ještě uděláme takový krásný povolovací štuch. Povolovací, takže chlapi, obě dvě strany, kostel, lékárna, povolujeme, chlapi Vukovjáci, povolujeme teď, hej, jdu, pojďme, dobré. A teď to dotáhneme, protože a máme ještě 4 mostovy. Korekce do 18.15. Pak už to zůstane na místě. Je v pohodě. My jsme si to totiž bukovali, zacvičovali v dubnu. No, nebo tak dále. Vlastně, co?